stáhnu poprvé tu aplikaci, jo? Preview, no supported, ale asi to natáčí. No, no, no takže vlastně takhle pomalu začínám, no. Já jsem to i naboural. Ale, když se z té dvoustovky můžu nenabouráš. A samozřejmě nenabourám, to je jasný, ale kdy... A fakt opatrně šel do, jo? Já tady dobře lítám za ruce, jo. Jo, to jo, jo, když se nedal nic, jo.
protože já tady furt lítám ze strany na stranu. Kameru musím držet, protože už to nevydržím. Asi radši. Si máš poslední. Ať dojedem zpátky. Hej, tak já měl zařízlej ten pás, úplně přiše celou dobu. Ne, ne, zajdi líp tam. Tak to by to normální skořepiny a čtyřbudový pás. Tak vy máte aspoň ty sedačky nějaký, já tady nemám žádný boční vedení. To se tady držel jak bába stará. Bylo to tak hrozný, ne, Terko? Ne, dobrý. Jo, pojď. Ale super. Líbilo se to třeba? Líbilo. To je fajn, ne? Jo. Vlastně tě neznám, ale ještě trošku věřím. Myslím, že s náma nejela, když jsme jeli poprvé. To jsem hned tam v těch první zetnáce to dost... Jako, nenapodal jsem to, ale jakože jsem...
teda v tom případě tak nějak jako tady informovat ty vozidel. Je to ze zranění, možná o tom budeme jít zase neuvidíme. Jinak ulici Hrady Nyní, to už jsme běhla veselý provoz, pozor, náraz dodávky v tom údobě, naši si bez zranění. Thank you.